Tak dobré ráno. Vítám paní Milušku Kameníkovou, magistru, a její kolegyně paní Pavlínu Nať. A jsem moc ráda, že jste přijali pozvání zúčastnit se naší konference a budu moc ráda, když nám povíte něco o své práci a o vašem zařízení. Dobrý den, moc děkujeme za pozvání a chtěli bychom představit Fakultní nemocnici Brno a to, jak tady u nás pracujeme. Fakultní nemocnice Brno je velká nemocnice, která má přes 6 000 rodících maminek za rok. Jsou zde dva velké porodní sály, na kterých pracuje zhruba 70 porodních asistentek. Jsme perinatologické centrum a zároveň zde i letos vzniklo Centrum porodní asistence, na což jsme nesmírně pyšné a o tom dál bychom se také chtěli v našem medailonku zmínit. Jinak já jsem vedoucí porodní asistentka Centra porodní asistence a přišla sem se mnou moje porodní asistentka Pavlínka Naď, jak bylo uvedeno na začátku. Já pracuji na jednom z porodních sálů, konkrétně na perinatologickém centru, tady u nás na Obelním trhu, takže jsem z jedné části gynekologicko-porodnické kliniky, co se týče porodních sálů. Dobrý den. Dobrý den, vítejte. Jaké vzdělání potřebují porodní asistentky, které v tom perinatologickém centru a zároveň v centru porodní asistence mohou pracovat? Tak jak každý vzdělávací systém v České republice musí být vysokoškolsky vzdělané, to znamená musí vystudovat obor porodní asistenci v rámci bakalářského studia. Posléze na kliniku nastupují jako absolventky. V absolventském programu jsou zhruba rok až dva, kdy musí vlastně rotačně projít všemi jednotlivými úseky kliniky, ať už je to porodní sál, oddělení šesti nedělí, gynekologické oddělení, operační sály. Pardon? Ne, já jsem jenom se chtěla zeptat, jestli ty, které pracují v centru porodní asistence, potřebují něco zvláštního k tomu, nebo je to systém celoživotního vzdělávání? Je to samozřejmě systém celoživotního vzdělávání, ale potom jsou tu i další kritéria, například pracovat v pozici vedoucí skupiny a s tím se váže v podstatě další vzdělání v porodní asistenci, v intenzivní péči v porodní asistenci, ať už ve formě postgraduálního studia na doškolovacím institutu anebo vysokoškolského studia v rámci magisterského zaměření. A něco speciálního právě pro podporu přirozeného porodu? Spoustu věcí se děje nově nyní se vznikem Centra porodní asistence, kdy se vlastně všemu dává nový koncept, který opravdu hodně podtrhuje to fyziologické. A dává se tím trošičku i takový předobraz jednak porodním asistentkám, nemocnicím, porodnicím, klinikám napříč České republice, že právě i na půdě perinatologického centra, které koncentruje vlastně od těch nejzávažnějších patologií až k těm fyziologickým klientkám, těhotným a rodičkám, takže i na takové půdě s takovým obrovským rozsahem záběru, co se týká těhotných a rodiček, tak je možný podtrhnout tu práci fyziologického procesu a z té fyziologie v podstatě i čerpat do těch patologických stavů. Tak to je úžasné. Já bych do toho jenom s dovolením vstoupila. I cíl vlastně toho Centra porodní asistence, které zde vzniklo, bylo proto, aby jsme se ještě víc doučili fyziologii. My jsme uměli a byli odbornice na patologii. My jsme přesně věděli, jak postupovat u indukce, diabetičky a mohla bych jmenovat další stavy, nějaké rizikové porody. Ale už nám unikala trošičku ta fyziologie. Takže teď vlastně se snažíme i to vzdělávání té fyziologie znovu vnášet do našich řad a máme spoustu seminářů, které tady tohodle se týkají. Tak to je úžasné, to poznání je určitě první úspěšný krok. A co podle vás ovlivňuje běh přirozeného porodu, zdravého přirozeného porodu? Co ho může podpořit? Podle mě je to hlavně vztah rodičky a porodní asistentky, prostě někoho, kdo ji tím porodem provází. Pak může vlastně vznikat důvěra, pokud se znají už dopředu, nejlépe ještě z období před porodem, protože tam se ta důvěra potom může rodit. Tam já jako porodní asistentka jsem seznámena se všemi přáními
budoucí rodičky a taktéž i ona vlastně čerpá z mých možností, které já jí můžu nabídnout. Takže nejdůležitější za mě určitě důvěra mezi rodičkou, mezi těhotnou, posléze rodičkou a porodní asistentkou. A znamená to, že porodní asistentka by teda měla vědět, jak ten fyziologický porod podpořit? Či? Jednoznačně, určitě jednoznačně. Dobře. A je možné v tom vašem zařízení, buď už teď, anebo s výhledem do budoucna, aby celý ten porod probíhal od příjmu až po propuštění té ženy, probíhal pouze v gesci porodní asistentky? Je to možné, a to už i prenatálně, kdy si vedeme svoje low risk těhotné v ambulancích porodní asistentky, stejně tak potom nízkorizikovou nebo bezrizikovou rodičku. V podstatě ta nemusí vidět lékaře po celou dobu porodu. Vyjma situací, ať už před porodem, kdy vlastně dochází k rozstřídění low nebo high risk pacientek takzvaným check-inem, kdy vlastně přichází na první kontrolu do ambulance porodního sálu a lékař rozhodne, že pokud je low risk, spadá do kompetence péče porodní asistentky. Stejně tak v momentě příchodu na porodní sál, když přichází rodička, tak ji vyšetřuje první lékař a pokud zůstává stále v těch hranicích nízkorizikových nebo bezrizikových, tak zůstává celý porod v dikci s porodní asistentkou. Ale ten lékař prostě tam je ten člověk, který dělá tu diagnózu fyziologická, nefyziologická. To zatím porodní ano. asistentky nedělají. Ano, ano. Ale plánujeme, že to tak potom časem bude. Dobře. A je praxe ve vaší porodnici něčím odlišná od ostatních porodnic ve vašem kraji? Tak v našem kraji je jednak největší. Je to veliká porodnice, která má dva veliké porodní sály a která je perinatologickým centrem. Ale zároveň je odlišná v tom, že zde vzniklo centrum porodní asistence a že vlastně podporujeme právě ten partnerský a respektující přístup k rodičce. To je, myslím, důvod, proč by si nás maminky měly vybrat a jsme rádi, když nám k porodu přijdou. To je krásný. A jestliže to takhle máte, tak možná máte už nějaké standardy, nějaké pevně stanovené postupy, které byste třeba mohli sdílet s ostatními porodnicemi, aby i v ostatních porodnicích vznikala centra porodní asistence. Myslím si, že právě ty postupy nějaké, čeho by se mohly porodní asistentky nebo nemocnice držet, docela chybí. Existují postupy gynekologů, ale mluvíme-li o centru porodní asistence, tak jistě by tomu slušelo i mít standardy pro centra porodní asistence. Máte už něco takového nebo plánujete? To jsme určitě museli udělat úplně na začátku, když jsme vlastně do tohohle projektu šli. To znamená, my jsme museli přehodnocovat postupy, které jsme měli. Inspirovali jsme se evropskými standardy a rozvolnili jsme právě ty mantinely, které my jsme měli ty fyziologické porody docela dost sešněrované časem, kdy musíme už udělat tohle, kdy tamto. To znamená, to, co my jsme vytvořili, a dalo nám to dost práce, pracoval na tom celý tým od vedoucích lékařů po porodní asistentky, tak se nám podařilo něco, podle čeho teď pracujeme a podělit bychom se určitě v rámci České republiky mohli a udělali bychom to určitě rádi. A když byste to udělali rádi a pokud to máte v písemné formě, můžete to vystavit na portál Konference v porodnici jako doma a tím pádem všichni účastníci by mohli nahlédnout a eventuálně sdílet. Pokud se rozhodnete, že váš tým by chtěl sdílet to, co se vám ověřilo a to, co se vám podařilo dál. To je nabídka, když budete chtít. Nechtěla jsem se zeptat, nabízíte rodičům nějakou formu rodinných porodních pokojů? Myslím tím, přijde rodící žena se svým partnerem,
případně starším dítětem, pokud ho nemají kam dát, a mohou využít jeden pokoj, kde zůstanou po celou dobu porodu, možná pár hodin po porodu a pak můžou jít domů nebo na oddělení 6 nedělí. Nabízíte něco takového? Na oddělení 6 nedělí máme nadstandardní pokoje, ale ty rodinné pokoje, o kterých mluvíte, o tom my uvažujeme, až se nám postaví konečně nová budova, která se nám postaví a asi tak za 5 let, a tak tam tady tohle určitě mít budem. Ale v tuto chvíli to možné prostorově není. Ale pokud si chtějí to dítě vzít a mají maminky na standardní pokoj po porodu, i tam s tím dítětem mohou zůstat. To určitě. Dobře, takže ve výhledu je to vlastně velice pozitivní a teď možná Centrum porodní asistence vám pomůže získat takové zkušenosti, které pak lehce dají plynout těm rodinným porodním pokojům. Důležité je, že ve výhledu to je. Chtěla jsem se zeptat, spolupracujete s komunitními porodními asistentkami? Komunitní porodní asistentky jsou takové popelky v našem zdravotnictví a mohou přitom udělat spoustu dobré práce a pomoci i nemocnicím? Určitě ano. A my jsme nabízíme teď centrum, jak máme centrum, tak nabízíme právě spolupráci komunitním porodním asistentkám a měli bychom zájem o jejich spolupráci s námi. Ale máme také určité požadavky, za jakých podmínek by to bylo možné. A zatím se rozmýšlí během té naší půlroční výzvy, kterou jsme dali, tak 2 komunitní porodní asistentky, které by s námi takto spolupracovaly. My potřebujeme, aby ona měla samozřejmě, že má svoje vzdělání, musí mít vlastně požadované vzdělání, musí mít praxi, ale zároveň potřebujeme, aby znala i to naše prostředí. Potřebujeme, aby zde byla zaměstnaná na nějaký 0,1 třeba úvazek, ale aby aspoň 3 měsíce chodila za námi na porodní sál do služeb, aby zjistila, kde co máme, jaké jsou postupy. A potom určitě, pokud tohle by vydržela a tohle by se splnilo, tak máme náruč otevřenou a velmi rádi bychom s nimi spolupracovali. To je určitě taky výborné, protože potom ženy, které by chtěly využít ambulantního porodu a chtěly by využít péči porodní asistentky komunitní před porodem, tak mají vlastně naději na kontinuální péči, což je považováno za velice pozitivní při podpoře zdravého přirozeného porodu. Možná i kdybyste toto chtěli sdílet na stránkách konference v porodnici jako doma, bylo by to prýma, protože by se ostatní porodnice mohly poučit. Dál jsem se chtěla zeptat, ta akce v porodnici jako doma v podstatě slouží k tomu, abychom našli cestu, jak eticky pomoci maminkám, které by chtěly rodit doma, ale protože domácí porody nejsou zabezpečené v tomto státě a porodnice ne všechny mají přístup takový jako vy, tak ty maminky zůstávají doma a mnohdy třeba nenajdou ani porodní asistentku, která by jim pomohla. Věděli byste o jiném etickém řešení, než třeba ty navrhované rodinné porodní pokoje? No tak jednak by bylo dobré, protože oni se hodně právě bojí do těch nemocnic na základě těch různých postupů, jak bylo řečeno, tak aby do těch nemocnic šla, aby se tam přišla dopředu s námi seznámit, aby si vzala svůj porodní plán, svoji představu, aby to vlastně s námi konzultovala, co je možné a co ne. Dnes už se, myslím, ve spoustě porodnic upouští tady od těch rutinních postupů. Už porodní asistentky pracují dle vlastně postupu evidence-based medicine, to znamená, už nedělají se rutině klistýry a epiziotomie a nedělají se dirupce vakublán. To znamená, aby se šla jednak dopředu té nemocnice podívat a vykomunikovat si tyhle věci a potom i nabízíme centrum individuální doprovod porodní asistentky z našeho týmu. Takže i toto by mohlo být pro ní byla dobrá nabídka. Za mě si myslím, že je hrozně důležitá právě komunikace s těhotnými, s budoucími klientkami, který třeba i váhají, jestli tedy do porodnice jít nebo nejít, aby prostě porodnice nebyla takový ten strašák, rigidní nějaká instituce, kde si neumím vlastně představit, kdo mě tam čeká, kdo mě tím porodem provede,
takzvaně neznámé místo s neznámými lidmi, ale právě takovou tou otevřenou komunikací, kdy i porodní asistentky jdou vstříc těhotným, jdou vstříc rodičkám, je to trošičku i takové jít z kůží na trh, tak myslím si, že to je hrozně zásadní právě v tom se nakontaktovat případně i na tu svou konkrétní porodní asistentku, případně se i s ní potom domluvit na tu individuální péči, a to je přesně podle mě to, co ženy hledají. Ne budovu, ne možná ani zůstat doma sama, ale mít někoho k sobě, kdo mě sedne lidsky, kdo mi rozumí v těch mých potřebách a přáních a zkrátka komu já můžu důvěřovat jako těhotná a rodička. Mně z toho všeho vysvítá to, že vlastně jediný krůček ke spokojenosti je právě zapojení těch komunitních porodních asistentek. A nevím, jak je to ve vaší porodnici, ale tam, kde jsem měla možnost, třeba v Praze, v porodním centru, teda v centru porodní asistence, ženy za svou porodní asistentku, pokud si ji vyberou v nemocnici, čili mají vlastně limitovaný výběr, tak ale platí poměrně velký obnos. Když si mohou vybrat svou komunitní porodní asistentku, která se o ně stará ještě v těhotenství, pak by je doprovodila při porodu a pak by s nima byla po porodu, tak to vnímají jako jinou hodnotu. Jak se na toto díváte? Vaše centrum porodní asistence by také spoplatňovalo významně výběr jedné porodní asistentky vaší? No, my to spoplatňujeme. My spoplatňujeme výběr a je pravda, že je to jenom omezená nabídka, že tady tuhle službu těch týmů poskytuje jenom pár porodních asistentek a spoplatňuje se to, že ona vlastně té mamince drží, jednak se s ní seznámí už v prenatální ambulanci, který zde máme, ale není to někde na začátku těhotenství, je to opravdu až nějak zhruba kolem toho 36. týdne. Tak se spolu chodí k ní klidně do té prenatální poradny, porodní asistentka ji drží pohotovost a přijede s ní k jejímu porodu, pečuje o ní po porodu a platí se za to. Tady ta pohotovost, kdy ona je vlastně mimo svoji službu na porodním sále, tak tahle služba, ten individuální doprovod je placený. Dobře, a ceník maminky někde najdou veřejně určitě? Ceník, ano, ceník je veřejně dostupný. Veřejně dostupný, přesně tak. Takže vlastně jenom toho nejenom část, tady, když ta částka se třeba může zdát vyšší, tak je, myslím, opravdu na místě, aby ta porodní asistentka část toho dostala do svého platu, protože v rámci toho jejího vlastně vůbec života má rodinu, má děti, má služby na porodním sále a mimo to vlastně ještě drží pohotovost jedné, dvou maminkám za měsíc, tak je velice, velice náročné. To znamená, tohle by podle mě zaplaceno, že je zaplaceno také jako správně, no. A potom část teda té platby jde něco nemocnici, něco státu, takže ta platba takhle nějak byla nastavena a aby jsme to takhle nějak rozklíčovali, jde o to, aby opravdu i ta porodní asistentka část toho těch financí měla. To je úplně samozřejmé a z vlastní zkušenosti vím, jak těžké je držet pohotovost a když k tomu má člověk ještě vlastní zaměstnání té nemocnici, tak to je velice náročná práce. A ze strany rodičů je nějaká výzva, je něco, co byste třeba rodičům rádi vzkázali, něco třeba, co vám práci stěžuje nebo naopak někdy si řeknete, tady to je prima, to by se mělo dít častěji. Třeba některé z požadavků rodičů jsou příliš namáhavé, rodiče někdy nevnímají, že zdravotníci chtějí pro ně to dobré a mají možná přehnané nároky. Je něco, co byste jim chtěli vzkázat? Aby se nebáli k nám přijít, aby se nebáli dopředu si sjednat schůzku a vykomunikovat svoje požadavky na nás, svoje dotazy, svoje strachy. Protože opravdu velmi spoustu takových
nedorozumění, které můžou, nebo si pamatuju z minula, tak jsou způsobeny právě vůbec tím strachem a nepochopením se nás navzájem. Potřebovali bychom mít právě ten prostor, aby jsme si dokázali ty věci vykomunikovat. A pokud i přijde se maminka a má 16-stránkový formulář dříve vysloveného přání, tak nakonec odchází rozzářená a i porod je pro ní prostě úplně fajn, kdy máme na to velmi kladné ohlasy a jde to jenom o to, že jsme měli ten prostor si sednout, vykomunikovat si to, co ona má na nás, říct si, jaká je realita u nás a potom, pokud to dopadne dobře, tak je to pozitivní pro obě strany, je to hrozně fajn pro nás. Ta pozitivní vazba, ta pochvala je pro nás velice důležitá. A je to samozřejmě důležité i pro ty maminky, protože zatím se neskrývá to, že ona přichází a chce nás nějak trápit a chce nás tady nějakým způsobem buzerovat nebo nějak s nějakými jinými požadavky, ale je potřeba komunikaci, často zjistíme, že zatím je nějaké trauma nebo je něco, co se jí stalo v minulosti a pokud my tady tím porodem pomůžeme tady to trauma vyléčit, tak je to moc dobrý počin. Tak to je báječné. Myslím, že pardon, že ještě do toho vstupuju, ta komunikace za mě musí být vnímána jako upřímná. Nemělo by to být zastrašování jedné nebo druhé strany, mělo by to prostě nějak přirozeně lidsky plynout a pro rodiče prostě hledat, ptát se, dopátrávat se informací, ale zároveň bych chtěla všechny vybídnout i k umění naslouchat. Nejenom, že já valím svoje požadavky, ale zkusit je zavnímat, co ta protistrana mi říká. A i když se mi to možná v první chvíli nelíbí, tak zkusit nad tím zapřemýšlet, ne, že mi někdo nechce něco dovolit, nebo někdo mě nerozumí, ale zkusit si zavnímat, že ta protistrana nechce ty zákazy, ale chce se dobrat prostě nějakého bezpečí pro tu maminku, pro dítě samotné, pro ten celý proces, aby proběhl bezpečně. Takže ano, hledat, ptát se, dopátrávat se informací, ale snažit se i naslouchat a snažit se chápat navzájem. To je krásně řečeno. A kam se teda rodiče mohou obrátit konkrétně? Protože tak, jak to říkáte, tak si dovedu představit, že to zabere spoustu času a že na to potřeba je nějaký prostor někde. A jestliže hovoříte o porodním sále, kde pracuje 70 porodních asistentek, tak to musí být velice frekventovaná záležitost a je otázka, kde ten čas vezmete. Tak jednak máme, ještě jsme pracovali usilovně několik měsíců na našich nových webových stránkách, kde tady maminky dostanou právě tady o tomhle všem informace, spoustu článků a textů právě psaly porodní asistentky a je tam přesně krok po kroku, ty maminky jsou navedené, jak si sjednat konzultaci, kdy se přijít podívat, tohle organizačně se snažíme zvládat. A jestli to otázka do našich řad, jak to zvládáte, kde si nacházíme čas. Určitě to chce určitý způsob sebezapření, takového, takové té ochoty se vydat pro druhého. Dobře. To tam taky musí zafungovat. Tak to je krásné, děkuju moc. Je ještě něco, na co jsem se vás nezeptala a vy byste to rádi řekli veřejnosti české i zahraniční? Já si myslím, že to, co se nám podařilo v takhle velké nemocnici, kde jsme se velmi chlubili a byli jsme pyšní a jsme pyšní na výsledky, které jsou v rámci prenatologického centra, to znamená procento císařských řezů, jak řešíme nejrůznější patologie, tak to, že se v takhle velké nemocnici, která se opravdu specializuje na ty rizikové těhotné, se nám podařilo vytvořit Centrum porodní asistence, kdy jsme uviděli ten smysl v podpoře a většímu důrazu a akcentu na fyziologický porod, kdy jsme si byli vědomi toho, že nám ta fyziologie trošku uniká a 70% našich klientely jsou opravdu ženy, které jsou low risk a žádné riziko nemají. A pokud my tady těmhle maminkám i v tak velké nemocnici pomůžeme, aby když přijdou a ten porod začne
je to fyziologická žena, tak aby opravdu fyziologie skončila fyziologií, aby byli na svůj porod spokojení a vzpomínali na to celý život jako na velmi takový pozitivní zážitek, tak to je, myslím, veliká důležitost. Za to jsem nesmírně šťastná, že můžu být u toho. Já jsem zase nadšená z toho, že jsme opravdu přijali všichni tak koncept toho z té fyziologie si brát opravdu i do těch složitějších, komplikovaných stavů a situací, a že je možný drobný fyziologický věci implementovat i tam, kde by člověk řekl, že to nepůjde, a to se zase líbí hrozně mně a tomu hrozně fantím. A pro rodiče, pro budoucí nebo nastávající klientky naše nebo kdekoliv jinde, chci jim hlavně popřát odvahu. Odvahu vydat se na tu cestu jménem těhotenství, porod a rodičovství, protože to není jednoduché. Nicméně to, co není jednoduché, nakonec člověka obohacuje. Takže dodání odvahy všem, jak těhotným, tak v podstatě i těm poskytovatelům péče. Nebojte se prostě dělat věci jinak, než jak jsme třeba rutinně byli zvyklí dělat, ale zkusme věci vnímat z nadhledu, zkusme si rozšířit obzory, protože říkat ne, anebo to nejde, to je vždycky to nejjednodušší. Tak takže to bylo krásně. Já vám moc děkuju, blahopřeju vám k vašim krokům, které jste učinili, a přeju vám hodně síly, moudrosti a otevřenosti i do těch dalších, které plánujete, a přeju vám, ať se vám dobře daří. Děkujeme moc. Děkujeme moc. Naschledanou. Naschledanou.